Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Rozet s novým videem ze City Skylines. V minulém díle jsme si rozšířili tady naše městečko do další oblasti. Jak pak to vypadá tady z pohledu místních? Zatím to vypadá tak jako nějak zajímavě. Hele, tady prodávají nějaký zajímavý nábytek. Zavolejte na číslo 22222222. Samý dvojky. Ty bláho, ona i ta klimoška nahoře se točí. No a tady si vybudujeme teda nějaké ty větší baráky, budovy. Už jsme si tady postavili kanceláře a obchodní zóny a obytní zóny, takže snad se to sem nějak začne stěhovat. Trošku jsme tady teda jako přehnali tu silnici, která je... Ach jo. No a tady doprostřed, kde má být ta hlavní jakože avenue, tak jsme si dali jenom tu obyčejnou. No, tak. Ale tak třeba jednou takhle povedeme takhle most. Jo, to by šlo, takhle most pojede, takhle rovně a tady až do té oblasti. No, mým teďka jakoby hlavním cílem je postavit, nebo spojit ty dvě města jinak než ještě po silnici. Spojit je třeba pomocí železnice. Ale na to budeme potřebovat, více obyvatel, protože železnice je až od 8000. My máme 5-7, což jsme teda ještě hodně daleko. Teď si říkám, jestli by nestálo za to tady udělat takový jakože sjezd, aby nemuseli na ten kruháč. Tady přímo udělat takový sjezd na to, napojit to sem. A uvidíme. Zatím to je, myslím, že zbytečný. Oni si to tady objedou hezky. Tak, co potřebujeme? Bydlení, máme peněz. Jak jsme na tom s penězma vůbec jako s půjčkou? Hele, tohle za chvilku bude moc zaplatit. No, to není vůbec špatný. Oni nám za chvilku stejně přijdou další prachy, protože máme milník. A, to je ten 8000. Aha, takže pak budeme moct dělat vlaky, ať už pro obyvatele, anebo nákladní. A budeme moct postavit přehradu jsem teda ještě nestavil, abych pravdu řekl. To by rozhodně nebylo vůbec špatný. A jako dokážu si představit, že by klidně mohla být někde tady v těch místech. Nebo tady v těch místech. Kdybychom se podívali na... Ono je asi důležitý, že jo, jak tam ta voda proudí. Protože čím je větší proudění té vody, teda tady se to ukazuje tím, čím jsou větší ty šipky, tak tím, jak si bude i větší produkce té elektřiny, jak bude podávat větší výkon. Což mi teda ukazuje to, že zde, nebo prostě v těchto, tady až na tom dolním toku by to bylo úplně nejlepší. Tady to takový chabý, tady to není špatný, ale tohle jako si myslím, tady někde to udělat. Ale zase si říkám, že tady je docela, jak si vypouštíme dost těch splašků. No, budeme to muset nějak vymyslet, ale ještě to máme stejně daleko. Zatím myslím, že jsme v klidu. Tak, proč je to takový oddělený tady? Proč je to křivý asi? No, nevadí. No, postavíme si tady další teda obytné zóny, když potom tak všichni touží. A... Proč tady jaksi se to... Jo, tady jsem to nespojil, no, tak na to asi kašleme. Tady postavíme nějaký obchůdek. Tak. Ono to začne růst. Můžeme dělat i kanceláře. Kanceláře myslím, že jim nebude vadit, že jsou nějak u dálnice nebo něco takového. Takže takhle. A tady uděláme nákupní zónu. Ještě jako to prostřídáme. Dobře, výborně. Teď jsem si říkal, že by nebylo vůbec špatný, teda než se dostaneme na ty vlaky, tak si tam udělat metro. Otázkou však je, kam bychom ho dali sem.
Sem bychom mohli dát někam sem, tady je to takový jakože centrum, tady jsme začínali, jestli si pamatujete, z těch místech. Byly naše první baráčky, první silnice. A tady bychom někam mohli dát to metro. Co tady potřebujou hoši? Třeba vzdělaný pracovníky, vzdělaný zaměstnance. Jak jsme na tom vůbec se vzděláním? Kapacita základní školy. No, tady by to chtělo nějakou školu základní. Tady, třeba zrovna tady. Tady můžeme postavit nějakou základní školu. Střední škola. A vyčkej, jak jsme na tom? Tohle to ukazuje, kolik je kapacita, tohle to ukazuje, kolik jich je vhodných, že jo? Nebo kolik jich tam může jít. Takže jsme v pohodě zatím docela. I když tady samozřejmě není ta dostupnost taková, jako tady v téhle zóně. Střední škola pak je jenom jedna a ta je plná, protože máme 130 dalších lidí, kteří by se tam mohli dostat. A na univerzitu by mohlo chodit už 400 lidí. Univerzitu jsem říkal přece, že bychom postavili zde někde, prostě v té nové zóně. To by bylo asi ideální. To metro bych fakt dal asi sem. Protože přece jenom je to docela pak blízko do té, ale vypnem to, do té oblasti. Tady je to teda nějak jako úplně ucpaný. Tam to bude chtít kruháč brzo. Tady nám to funguje naprosto bez problémů, po tom, co jsme dostali úplně úžasný typy od diváků, tak tohle to už není takový bordel, jak to byl. Ale furt mi sem jezdí tyhle ty Dino Oil, jo, on jezdí asi na nějakou pumpu. Jasně. Tady nám už jezdí krásný fialový autobusy. Super, no a hele, kochat bychom se tady mohli celou epizodu, já bych to zvládl, hele, já bych postavil klidně takhle jako, takhle bych to nechal a zbytek třeba 10 dílů bych už se tím jenom kochal, jak to funguje a tak dále a tak dále. A už sem proudí čím dál tím více a více lidí, ono tady bude docela asi dost pracovních míst taky, takže si myslím, že lidi to asi ocení. Až na tu cestu teda. No a dáme sem asi nějaký metro teda. Dáme sem metro. No. Teď metro. Budeme muset otočit. Protože... Nebudeme, ono to bude takhle, ono to stačí vlastně takhle. Myslím, že by se to mohlo otočit, aby ten tunel byl pod silnicí, ale ono to vlastně je jedno úplně. Takhle, tak kdybychom tady udělali metro. Co by to znamenalo? Já myslím si, že je zbytečný tady dělat víc stanic metra v tomhle. Tohle to pobere, tady už to příliš rozšiřovat nebudeme. Samozřejmě můžeme to rozšířit ještě sem, to je jasný. Můžeme to tak nějak lehce rozšířit. Dostavíme tam nějaký baráčky, budovy a všechno. Co je tohle? Co je ta žlutá čára? Jo, to je lodní doprava. Aha, to bude, no, jo? Je to lodní doprava? Je to lodní doprava. Kudy by to jelo případně. Dobře, takže kdybychom postavili tady to naše metro zde, což... to je obytná oblast tohle? Nebo ne, to jsou obchody. Tak to je dobrý, to myslím, že by jim nemuselo snad vůbec vadit, ne? Tady postavíme metro, ono to totiž vydává jakýsi hluk. Myslím si, že zase tak jako extrémní hluk to nevydává, když je to podzemí. Sice to přiláká spoustu lidí, ale tak to je dobrý pro obchod, ne? Takže jedna stanice tady a druhá pak někde zde v těchto místech. V těchto místech bych to viděl asi na třeba zde. A pak bychom to, vlastně takhle by to jelo a pak by to jelo takhle dokola zase. Protože pak je zbytečný tady dělat ještě další stanici. Přemýšlím o tom, že tady bychom dělali stanici, ale to mi přijde taky naprosto zbytečný. Takže to postavíme takhle. Z toho nejsou moc nadšený tamhle teda. Postavíme, jo, tady je obytná oblast, to nebude dobrý. Takhle blízko. Stavíme to zde, přičemž kolem toho postavíme, nebo úplně doprostřed takhle, jasně, a kolem toho postavíme jenom obchody, nebo kanceláře, se z toho nezblázní.
Tak, ty nemají vodu. Proč nemají vodu, tam není voda. Tam jsem nezavedl vodu. Nezavedl jsem tam vodu. Jo, to jsem tam nezavedl. Ale jak to tady zavedeme všude asi. Tak, tady celý obtočíme. Dobře, máme vodu. Tady se nám to hezky už celý rozšířilo, ty baráky jsou teda super. A to schodiště. Ježíš Maria, ty bláho, ty balkóny tam. Nic, jdeme něco dělat. Dobře, metro zde máme. Tak, budeme muset kutat a kopat tunely. Jasně, můžeme dělat takovou vlastně, co? Ne, to je moc... Jo, to by stačilo. No, teďka otázka. Mám to protáhnout, že bychom udělali další někde výstup tady. Ale tady máme další. To bude rozšiřovat, že jo, postupně, tak můžeme naplánovat jako do budoucna úplně, nemusíme teda jako úplně. Nemusíme to úplně zazdít nějakým způsobem. My nemáme peníze, co zase už? My jsme zase bez peněz. Já ty bláho, já to projektuju. Vždycky a jsem naprosto a totálně pak bez peněz. Tady jsme se těsně dostali, no skoro dostali za hranice. Trošku to urychlíme, ať nám přibudou nějaký prašule. Ono teda bude asi udržba taky něco stát, už nám to klesá 200. Ty tweety, nebo ty, jak oni to, on to je čirpy, ne, se jmenuje tenhle. Tak, rabák, ale mohli to trošku taky obzvláštnit. Mně přijde, že mi tam furt píšou to samý, ty lidi. Že, jako, já chápu, co se snažili udělat, podobně jak třeba v... Hele, tady nám někdo umřel. Wait a second. Někdo nám umřel, což znamená, že já potřebuju... Hřbitov, co? Jo. Krematorium budu mít až od 13 000. Takže hřbitov. Kam dáme hřbitov? Kam dáme hřbitov? Hele, hřbitov dáme sem? Ne, to je blbý. Čekej. Vypni to. Ne, já to chci vidět. Jo, takhle. Hele, tady. Tady dáme hřbitov. Tady dáme silnici. Tady dáme hřbitov. Hezky u vody, to bude krásný. No, to je super. Dáme tam nějakou obyčejnou tady se stromečkama. Myslím, že nepotřebujou. Stejně jsou mrtví. Nepotřebují nic extra. No, ty tady budou teda koukat na hřbitov. Ale jsou z toho šťastný. Tak aspoň, že tak. A kdyby se jim to náhodou nelíbilo, tak jim tam vysázíme nějaký. To já si říkám, že tenhle, to je dub, ne, oak, že to je nějaký obrovský a ono to je takovýhle jako miniaturní. Ono se to zvětšuje postupně, aha, no, ale stejně se to příliš nezvětšilo. A už lepší. Tak, to trošku, nějaký pocit, že oni ty stromy, ještě tam dáme nějaký, oni ty stromy fungujou i jako taková ta zvuková stěna proti hluku. Mám nějaký pocit, že to tak je. A nepotřebuju tady spíš jako nemocnici nebo něco takového? Asi jo, co? Ne, už je mrtvej. Teda už je mrtvej. Mrtvej už byl, ale už je pryč. Už ho zakopali. Nebo spíš už si pro něj přijali. Dobře. A ona postupně, jak nám to vlastně to, jak nám to bude prosperovat, tak ty baráčky budou nahoru a nahoru a nahoru. A budou z nich takový velký vysokopodlažní
domy. Ale tohle to je luxus tady, jako hele. Tady bydlet. Koukněte se, co máte za výhled. To je super. A pak akorát přijde povodně a jste v hajzlu. I když tady je teda pěkná... To je v pohodě, hele, to je dobrý. To je vždycky sranda, jak z tohohle pohledu si toho příliš jako tak nevšimnete, ale když se podíváte blíž, tak je ten terén docela členitej. Jo, není to placka, ale je to poměrně kopeček, tady to jde z kopce, dolů, je to super. Tak, kolik máme prašulí? Prašule, hele, nějaký máme, tak doděláme metro, doděláme tady tu, to napojení. Šestnáct a půl tisíce to bude stát. A už nám tady hoří. Což je trošku průser, protože my nemáme... jsem to nevychytal, no. Jsem si měl, že jo, prvé postavit základní služby, hasiči, policajti, zdravotní centrum. A pak začít dělat nějaký metro. Takže než doděláme metro, tak tam postavíme, šoupneme hasiče. Přijedou hasiči? Přijedou, oni přijedou, ale trvá jim to. A ten badák mezi tím zhoří. Hele, oni tady nějaký jsou. A dost možná jim taky to, dost možná jim taky se to rozšíří na jinou budovu. Tady co? Nedostatek zákazníků. No to je problém, protože to, no a to snad mi pomůže vyřešit to metro, protože ty lidi prostě, tady zatím jich je málo asi, kolik jich je tady, no, málo, no, rozhodně větší část populace bydlí tady, a tady už mi začínají taky umírat, ale už tady máme pohřeb, ty bláho, pak, oni pak vynesli tu rakev a jedou dál, no dobře. By zajímalo, jak moc teda, když v našem původním plánu bylo postavit jakože zelené město, ekologicky orientované, což se nám zatím, si myslím, až na tu energii, že jo, kterou samozřejmě čerpáme jenom z větrných elektráren, tak to se nám zatím daří, ale jinak si myslím, že no, co se dá dělat, čím se to dá nějakým způsobem podpořit. No, samozřejmě nemáme žádný průmysl těžký, máme zemědělství, máme lesnický průmysl, což teda, jak jsme si řekli, paradoxně není příliš ekologický, ale furt lepší asi než ropný průmysl, že jo, si myslím. Ty stromky přece jenom můžeme furt zase postavit a pak je znovu pokácet a zase postavit. Tady odstraníme tohle a postavíme tam hasiče. Kde máme hasiče? Tady máme hasiče. Tady by to teda možná chtělo ty... A chvilku byl bez elektřiny, ale to je v pohodě. Tady by to chtělo teda asi možná ty větší hasiče, no, ale... Časem, nejsou peníze. 16,5 tisíce potřebujeme, to zrychlíme. Na dodělání toho metra, to musíme dodělat teďka. Obrovský zájem o průmysl, anebo o... ty... A kanceláře. To si nebylo vzpomenout. Tohle se vyprazňuje, tohle je plný teda. A tohle jede téměř na plný, no jede to na plný obrátky. Takže my budeme potřebovat ještě postavit druhou. Jak je to tady s těma, s tím znečištěním? To je jenom tohle, že jo? Pollution. To je docela blbé, zvlášť teda tady, když je ta farma. Wow, ty farmy jdou do háje totálně. 7 příliš vzdělaných pracovníků. No, máme 6 vzdělaných tady, dobře vzdělaných, který vůbec nejsou potřeba. Ale nahrazují tam těch 16 nevzdělaných. Teda těch v podstatě kolik, 7 chybějících nevzdělaných. A myslím, že asi brzy náš zemědělský průmysl nejspíš zrušíme. Wow, tady to je
Počkej, funguje nám vůbec náš autobuldozer? Co to je? Co to je? Jo, ne, to nejsou, že to jsou odpadky, že se jim naplnili. Počkej, to musíme zastavit, ale to je v háji. Odpadky se jim plnějí. No, protože já, jasně, já... přestaň se vyprazňovat. Už jsi vyprázdnil dost a běž rychle sbírat odpadky, protože on vlastně nefunguje, ta skládka nefunguje a všechno, co má, tak vozí do té spalovny. Ta je tím zaplněná a nestíhá pobírat odpadky z těch ostatních. Wow, sakra. Tady je to samý úplně. Ale 16, 16,5 tisíce, jdeme postavit, dodělat to metro. To je moc takový... A je akorát. Tak, ještě ne, ještě musíme vlastně to, ještě musíme udělat tu trasu. Pojedete odsuď. Sem. A tam bylo letadlo? Tady bylo letadlo! A zpátky, ono tady jde... To si ze mě děláte prdel. Ono tady jde zpátky. Proč to nejde jako takhle? Já myslím, že to musí jít dokola, jak... ono se to vrátí. Ono se to... To mi nikdo neřekl. To není fér, teď jsem utratil spoustu peněz úplně k ničemu. Ježišmarja, no, tak teď jste se určitě někteří, kteří to znáte, víte, hráli jste, tak... Asi posledních 10 minut, no co 10 minut, 15 minut mlátili do hlavy. Ty vole, to jede do kola, teď to musíš jet do kola. A se to tam otočí na konečný a jede to. Tak co, chodí tam někdo, funguje to vůbec teda? Nebo to nefunguje? Musí se to nějak zapnout? Nemusí, že jo? A jaké prostě ne? Když jsem to hrál minule, tak jsem to nějak nic nezapínal. Měli by tam prostě jít. No jasně, už tam chodí. Vidláci už tam lezou. Tak. A tady máme teda ten výlez. Tady je to takové ještě všechno rozestavené. Tady ty dráty elektrického vedení, stromy tady všude ještě. Tady cesta do nikam v podstatě. A tady nám to jezdí. No. Tohle se bude muset nějak opravit, protože tahle ta silnice tady bude nedostatečná. A možná tady bude nedostatečná i tahle silnice. Co? Máme tady nějakou takovou tu šestiproudovku, ale máme. Takovou tu jako... Tuhle tu. No ale já jsem chtěl tu s těma stromama mezi. Nejenom takhle kolem. To s těma mezi, to vypadá daleko líp. To vypadá fakt krásně. No nic, já myslím, že čas se nám nachýlil. Tady krize s odpadkama stále probíhá, ale snad to naši popeláři vyřešejí. Měli by. Brzké době by měli. A vidíte, že se nám uvolnilo i místo ve spalovně, jak jsme přestali vyprázdňovat tu skládku. A my to snad zase nějak zvládneme, no. Tak jo, tak já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.